Dobrý den! Vítám vás, dneska tady máme velkolepou show, já jsem Pavel a dneska se jdeme zeptat lidí, kdo je nejvíc hot na škole! Můžeme začít u Báry. Báro, kdo je nejvíc hot člověk na škole? Kamo, Jára Václavu z 9B, ty píčo. Jdeme tam! Takže jsme tady s Járou Václavu z 9B. Takže, jak reaguješ na to, že tě Bára Němcová z 8B ohodnotila za nejvíc hot kluka na škole? Pomoc. Správně, kolik jí dávají z 10? 3-. Správně. Kdo je nejvíc hot člověk na škole? Já. Někdo jiný. Nedělám si srandu, tvoje máma. Nemůžeme za ní dojít. Tak za ní zajdem po škole. Vyber člověka ze školy. Na co? Pojďme pro videa. Do videa. Tak nevím, tak jdi třeba... Co já vím, more, to je hodně na mě, do píčí. Přemýšlím, kámo, já mám 3 IQ, vola. Ty moje myšlenkový pochody moc nejdou za sebou. Tak jdi třeba za... nevím. Daniel Buj, že jo? No ten ne, no. Tak kdo? No přece on? Chápem, jdeme za Danielem Bujem z 9B. Pokračování příště černouchci.